Krásnějšího než vyzařující smích, štěstí a láska z pohledu dvou šťastných lidí, vedoucích se za ruku. Není nic krásnějšího, než když se potkají dva lidé, kteří sobě pasují jako půlka jabka, půlci jabka. Podle právního řádu České republiky manželství vznikne kladnou odpovědí obou snoubenců. Proto se táži vás, pane Zdeňku Mejcký, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, paní Olgou Gregorovou. Ano. A nyní se táži vás, paní Olgo Gregorová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Zdeňkem Mejckým. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlášuji vaše manželství za pravoplatně uzavřené. Tak, jak to teď je a jsme šťastní, že jsme tady s vámi a že můžeme oslavit náš krásný den spolu s vámi. A mě dovolte, abych obzvlášť přivítal tady moji maminku. Jsem tady moc rád. Teda já jsem moc rád, že takhle to dopadlo a že jste sedli dohromady a vypadáte šťastní a doufám, že vám to vydrží hodně moc dlouho. Děkuji. Já bych chtěla, jak jste si už určitě všimli, tak tahle svatba je celkem dost netradiční, takže i můj proslov si myslím, že je trošku netradiční. Já bych vám, nebo manžele, chtěla popřát zdravý koule. Zdraví proto, protože zdraví je prostě něco k nezaplacení a je to absolutní základ všeho. A koule proto, protože koule ve smyslu kuráž. A chce to velkou kuráž, dělat si věci po svým, dělat si, užívat si život naplno, nenechat si do toho kecat, dělat si věci tak, jak vy to cítíte, protože je to váš život. A vy prostě můžete, si jdete za svým snem a děláte to tak, abyste byli šťastní. A to je jediná věc, kterou by opravdu mělo každému jít, jít si po svém štěstí. Takže moc děkuji. Já jsem naši mamku vždycky viděla jako takovou exotickou květinu. A tak bych tě chtěla Zdeňku poprosit, aby ses nám o ní staral, pečoval o ní, tak aby už nám jenom štěstím kvetla.
A protože jsme si s Denu za tu dobu celou známost oblíbili, tak bych byla ráda, mámko, kdybych i ty se o ní starala, tak jak nejvíc to budeš umět. A určitě nebudem teď jenom za sebe, když vám popřeju hodně štěstí. Děkujeme. A slibuje. Za naší menší rodinu se dávám taky přejeme hodně štěstí a hlavně, ať vám to spolu dlouho vydrží a hlavně to zdraví, ať to vám funguje a dítě, ať vám roste do té školy. Amen.